Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já vám dneska ukážu, jak se dají udělat takovéhle podložky pod sklenici ve vánoční tématice. Tak a já tu mám tenhle háček 3,5 a dvě rozdílné vlny, jednu v červené, jednu ve žluté. Tak a začnu s tímhle červenou vlnou. Tak a začáteční oko, nebo začáteční uzlík. Tak a začneme řetízkovým řádkem. A protáhnu prvním očkem. A tady mám ten kulatý základ a teď do tohohle kroužku budeme háčkovat 10 řádek, tak protáhnout a protáhnu oběma očky, tak a druhým a zase zapíchnu a protáhnu. Tak. A takhle pokračuju dál. Pořád se to celé vlastně opakuje a bude tady tedy 10 takovýchhle řádků. Jak vidíte, takhle se mi to zvětšuje a vlastně těch 10 vychází od toho kroužku ven a teď to tady vlastně takhle propojím a vlastně se to uzavře ten větší kruh a teď dvě řetízková oka do výšky a zase budeme pokračovat, ale tentokrát uděláme 20, ne 10 a tady tedy začnu, protáhnu 1 a 2 a zase zapíchnu, protáhnout 3 a takhle to vlastně pokračuje dál, jenom se to vlastně opakuje a tady jsem zase uzavřela ten kroužek a pokračuju dál, tentokrát z 30, kde to tedy 10, 20, 30, zase dvě řetízková oka do výšky a zapíchnout, protáhnout, tak druhá a zase dva řádky a takhle pokračuju dál, zapíchnout, protáhnout. Ten princip je vlastně úplně stejný. Tak a jak vidíte, teď tady máme už 30, zase jsem ten kruh zakončila a teď zase přidáváme a budeme mít tedy 40. Tak protáhnu, zapíchnout a první dvě a řádek a teď tedy už do strany, zapíchnout, protáhnout, tak a pokračuju takhle dál, celé to opletu a opravdu se to celé jenom opakuje a zase dva a to uděláme tedy zase až do úplného konce. A teď jsem tady na konci, zase ten kruh uzavřu a tady to můžu odstříhnout, protáhnu ven a tady to ještě zapošiju. Tak, to
to udělám tím háčkem, aby se mi to nezačalo párat. A takhle to mám hotové. A teď si vezmu tu druhou vlnu, tu žlutou, a tady zapíchnu do tohohle očka, vytáhnu si ven to, tu žlutou vlnu a podržím tady vzadu a začnu háčkovat a uděláme to do 5 dalších oček. Tak tady zapíchnu, protáhnu, 2, 3, 4 a 5 a teď to takhle otočím. Máme tu tedy 5 a teď se vrátím nazpátek a další řádek, nebo ten řádek, co jde nazpátek, uděláme stejným způsobem. Tak a vidíte, teď tu mám takhle 2 řádky a teď zase otočím a tentokrát jedno očko odejmu a zapíchnu rovnou do druhého očka, protáhnu, tak a tady je to, tady to první odebrání a zapíchnu tady a přes to další očko, pevné očko a teď ty další dvě, ty uděláme taky dohromady, tak předposlední a teď ještě to poslední, ty se taky spojí dohromady a teď otočíme a uděláme ta 3 očka, nebo uháčkujeme ta 3 očka řetízkově. Trošku to takhle vytáhnu delší a odstřihnu. A teď to musím ještě tady zakončit. Tak, protáhnu to tudy. A ještě zase nazpátek. Tak. A malý uzlík. Tak a tu mám i takovouhle mašličku, nebo takovéhle malé očko na pověšení. A podívejte, takhle vypadá už naše, náš podtácek ve vánoční ozdobě. Já tu mám ještě novou, nebo druhou variantu, trošku větší. Ta má 60 těch oček, jako ten největší kruh a samozřejmě se to dá dělat barevné, v barevných kombinacích, jaké se člověku líbí. A já doufám, že se vám tohle video líbilo. Každopádně dejte palec nahoru a na naší stránce najdete každopádně ještě další videa s kreativními nápady. Podívejte se tam a já se budu těšit na příště u Hraj si se mnou, hračky pro děti.